Milí přátelé, dobrý večer. Vyslechněte, prosím vás, nejdříve několik organizačních pokynů. Možná, že už o tom víte z plakátu, že jste se stali publikem, které bude natočeno na gramofonovou desku. Je to pro vás jistě čest, že jednou budete moci říci svým vnukům, podívej, tady se směje děda. My k vám máme jenom takovou prosbu, abyste se chovali úplně normálně, jako se v divadle chováte. Jenom kdybyste mohli, pokud to lze, omezit kašlání, které je na té desce. Pokud někdo ten kašel má, tak my mu to věříme, ale dobrá rada je, kdybyste to mohli vydržet a třeba během smíchu nebo potlesku se na to vykašlat. No a já vám potom tam budu ještě takové pauzy, které jindy nebývají, když se třeba na jevišti nábytek stěhuje, tak já budu muset počkat, takže mějte strpení. A teď už tedy začneme tu první drážku desky. Vážení přátelé, přeji vám dobrý večer a vítám vás na představení Cimrmanovy hry Dobytí severního pólu Čechem Karlem Němcem. Začneme trochu netradičně, a to recitací Cimrmanovy nově objevené básně Školní brašnička. Přednese ji docent Jaroslav Weigl, kandidát věd. Jára Cimrman, Školní brašnička. Má školní brašničko s penálem dřevěným, pšššt, s tebou jsem chodíval zeleným osením. V tobě jsem nosíval většinou... Prosím vás, vzadu hlavně klid, ano. Jára Cimrman, školní brašnička. Má školní brašničko s penálem dřevěným, s tebou jsem chodíval zeleným osením. V tobě jsem nosíval většinou jedničky... Ne, tak ne. Zlobte se, ale já nevím, je to poezie, takže by to chtělo takové trochu až nábožné ticho. K radosti tatíčka, k radosti matičky. Učitel Voříšek dávno již pod drnem... Já jenom dovysvětlím, že to vadí nám i docentu Weiglovi. Když není plit, že se na to nemůže tak soustředit, jak by chtěl. Promiňte, pane kolego. Choulí se v hrobečku v kabátku chatrném. To by asi nemělo souvislost. Vezměte to od začátku. Jára Cimrman, školní brašnička. Má školní brašničko s penálem dřevěným, s tebou jsem chodíval zeleným osením. Tobě jsem nosíval většinou jedničky, k radosti tatíčka, k radosti matičky. Učitel Voříšek, dávno již pod drnem, choulí se v hrobečku zase kabátku. Tam někdo chodí. Prosím vás, pane Wernere, rozsvíťte nám v tom sále. Já se na to po pozdílce podívám. Asi uvaděčka. Aha, to byla uvaděčka. Můžete zhasnout. Má školní brašničko s penálem dřevěným. Vy to jedete znova od začátku. To je čtvrtá sloka, ta začíná stejně. Tak promiňte, to mě zmátlo. Ta začíná úplně stejně. Má školní brašničko s penálem dřevěným. Jak se ti, Voříšku, jak se ti odmění? Děkujeme. Děkuji, to ještě není Weiglovi. Konec. Ještě jedna sloka. Tak promiňte, ještě jedna bude. Vše, co jsi mě naučil, předám teď národu. Semínka z brašničky vydají úrodu. Teď už můžeme zakončit. Děkuji docentu Weiglovi za velice pěkný, citlivý přednes. Milí přátelé, teď vás poprosím o trochu trpělivosti. Jistě víte, že divadlo se neobejde bez pracovníků, kteří zajišťují jeho chod v zákulisí. My v současné době hledáme novou technickou sílu a tak jsme dali do deníku Mladá fronta inzerát,
Přihlásilo se 9 uchazečů a my bychom je rádi jednoho po druhém vyzkoušeli. Možná, že si říkáte, proč tím rušíme představení, proč si je nevyzkoušíme jindy, ale to máte tak. Ten člověk tu zkoušku v prázdném sále udělá, ale pak přijde publikum a ta psychická zátěž mu tak sváže ruce, že to, co předtím hravě šlo, najednou nezvládá. Aby se nám nestalo jako třeba, a to řeknu, no, na začátku sezóny jsme přijali jednoho velice schopného, zdánlivě chytré, byl to inženýr. Já ho ani nebudu jmenovat, ale tomu jsme prostě neustále říkali, pane Novotný, nebojte se. On kazil představení. Tam, kde měl zhasnout, rozsvítil a naopak do pohádky dlouhý, široký a krátkozraký nám najednou pustil kulometnou palbu. Naštěstí z pásku jenom. Ale i to vadilo. Děti poznali, že to tam nepatří. Marně kolega Vondruška chtěl zachránit a volal, děti, to je datel. Ale jde pak děti. Děti nevědí, co je datel, ale kulomet poznají bezpečně. A když už jsem u toho Bédy Novotného, tak on nakonec, na závěr představení došlo k jeho vinou dokonce ke zranění jedné osoby. On měl za úkol ruční klikou zavřít oponu. A byl tak strémován, že se prostě té kliky držel a chvěl se po celém těle a nemohli jsme ho ani otrhnout. Tak jsme ho nakonec museli udeřit tyčí. Dnes tu máme dalšího uchazeče a je to pan Roman Měcháček. Pane Měcháčku, jste tam, ano? Ano. Vy chcete pracovat v našem divadle? Ano. A co vás vede k tomu, že se o tu práci ucházíte? Dobře, ale nešlo by to o něco hlasitěji? Ne. Nešlo, no tak já to budu tlumočit. Říká, že rád chodí do divadla. Ale nespokojil jste se s tím, že jste chodil jako divák, vidíte? Ano. Ano. Chtěl jste se na té práci aktivně podílet? Ano. Ano. Nezatoužil jste stát se hercem? Ne, tak to je dobře, myslím. A co by vás, pane Měcháčku, tak bavilo v našem divadle dělat? Já bych v divadle pracoval tak, aby mě nebylo vidět. To je zajímavé přání, škoda, že jste tam vzadu neslyšeli. Říká pan Měcháček, že by chtěl pracovat v divadle tak, aby ho nebylo vidět. Ale aby byly vidět výsledky vaší práce, vidíte. Přikivuje. Pane Měcháčku, kde jste pracoval předtím? Teď jsem rozuměl na dráze, ale jestli na severozápadní? Na strašidelné. Aha, na strašidelné. Na strašidelné dráze. Ta nepatří po ČSD. Zatím tedy. A jako co jste tam pracoval? Myslím, v jaké funkci? Aha. Bral lidem klobouky. Rozumíte, zřejmě jak ti lidé na tom vozíčku v té tmě jedou, tak tady jsou druhým bral klobouky. Doufám, že jste je vracel. Vracel. Takže jste vlastně také pracoval v zábavném programu a také ve skrytu, že vás nebylo vidět. To je pravda. Nebylo by to zdaleka tak strašidelné, kdyby ho bylo vidět. Tak pane Měcháčku, teď k té zkoušce. Vy jste si vytáhl otázku 16b. Čili, že byste nám to ukázal, to je začátek představení uvedení divadla do chodu. Já bych prosil naše techniky, aby teď uvedli divadlo do toho stavu, v jakém bylo na začátku představení. Ano? Reflektory zhasneme a v sále rozsvítíme. Teď tam puste pana Měcháčka, ať nám ukáže, ať to představení, jak my odborně říkáme, rozjede. No. Ano, reflektory by
byly dobré. Ještě ta opona. No, možná, že točíte na druhou stranu. Je tam šipka O. Došlo k takové nemilé maličkosti, teď momentálně nejde prý s tou oponou pohnout. No tak maličkost, ono, když se to stane v jiném provozu, třeba v továrně, když nejde otevřít opona, tak si s tím asi nelámou hlavu, ale v našem divadelním provozu je to dost velká závada. Kolikrát se kvůli tomu ani nedá hrát. To už se staly takové případy, že představitel souboru předstoupí před diváky a musí se jim omluvit a někdy jdou diváci i domů. A vstupné se v tom případě nevrací. To je na tomto smutné. Rozhodně se tedy nevrací celé. S tím nepočítejte. Já si myslím, že i kdybyste to dali k právníkovi, tak by vás toho nevysekal, protože ti herci mohou například tvrdit, že to představení sehráli, ale že je nebylo vidět. Čili nebylo to jejich vinou. Tady není to vstupné drahé. Tak sláva. To je náš zkušený technik, pan Rumlena, který u nás pracuje už léta. Jak dlouho, pane Rumleno? Osmý rok. Takže spravit oponu nebude, doufám, problém. Chcete, abych vás přidržel? No, můžete. Že kdybyste spadl, tak to by nebylo nebezpečné jenom pro vás, ale zejména tady pro vás ve přední řadě. Že by se na vás kácel. Když máme teď tolik času, pane Rumleno, řekněte nám něco o sobě. Kde vy jste pracoval předtím? V divadelní údržbě, čili ta zkušenost tady je. V údržbě veřejného osvětlení. V jiné údržbě. A proč jste odtamtud odešel? Kvůli závratí. Když hrajeme dobití severního pólu ve Strašnicích na Solidaritě, tak máme pro diváky takové překvapení, že o přestávce prodáváme polárku. Myslím, takový vtipný nápad, že k té polární tematice se dá něco mraženého. Tady nedostanete nic. Mohl byste mě přidržet? Vás přidržet? Já nevím, jestli o tom víte, ale teď už nás dole nikdo nejistí. Vidíte, teď kdybychom spadli, tak bychom zabili dvojnásobný počet diváků než minule. Dobrý. Tak, sláva. Pane Rumleno, já vám děkuju. Já chci říct, že jste zachránil představení. Tak bohužel to nejde opravit. Tak změna, nejde to opravit. Takže bychom udělali přestávku, ne? Jistě, ano. Doktor Hraběta přichází s dobrým nápadem, že bychom totiž si mohli dát ty židle klidně před oponu a ten seminář být před oponou, takže byste přišli jenom o tu hru. Tak já nevím, pokud jde o pana Měcháčka k té jeho zkoušce, já myslím, že bychom mu to mohli... No, najednou to jde. Čím to bylo, pane Rumleno? Aha, já jsem si to myslel, nechtěl jsem vám do toho... Vyžvíkal se korybut. Stává. No tak, pan Měcháček, já se domnívám, že bych mu tu zkoušku uznal, protože světla udělal dobře, za tu oponu nemohl, to je místní závada. Čili ať pod dohledem pracuje, ano? Už víme, že to umíte, ano. Tak, a teď už k vlastnímu tématu našeho dnešního setkání.
pod dohledem, ať pracuje pouze na pokyn, ano. K vlastnímu tématu našeho dnešního setkání. Podívejme se na okolnosti, za jakých... Pane Rumleno, jestli hledáte tyč, tak je u kliky. No. Teď už se tedy podívejme na okolnosti, za jakých vznikla Cibermanova hra Dobytí severního pólu. O slovo prosím doktora Jana Hrabětu. V pražské restauraci pod Vyšehradem, kam Cibermann rád chodíval na rybí speciality, přisedl k němu jednoho večera majitel hostince a zeptal se ho, zda by pro příští ples ledařů branického pivovaru nesestavil živý obraz Češi na severním pólu. Cibermann nabídku přijal a rozhodl se, že prostuduje tuto tematiku přímo za polárním kruhem. O Cibermannově polární výpravě se dochovalo pouze několik útržkovitých zpráv. V Národní politice z března 1908 jsem našel noticku, v níž Cimrman píše, jakou neocenitelnou službu mu tento list na chladném severu poskytl, když si jím vycpal kabát a nohavice. Jinou zajímavou vzpomínku zachytil Cimrman ve své etnografické studii Národy a pro národy. Na cestě Grónskem se dověděl o jednom eskimáckém kmenu, kde měla hlavní slovo v rodině žena. Byl to velice primitivní kmen. Na místě pak zjistil, že eskimačky tohoto kmene jsou velmi pohostinné. Darovali mu medvědí kožich, vybrali z chlívka nejlépe vykrmeného tuleně a uspořádali na jeho počest hostinu. Večer pak mu paní domu, mimochodem velice krásná eskimačka, osobně uslala lože a na důkaz nejvyšší přízně mu na noc přivedla svého manžela. Ještě, že měl Cimrman s sebou karty. Naučil eskimáka lízaný mariáš a tak jim noc příjemně utekla. Nejcennějším přínosem Cimrmanovy cesty do Arktidy byl však jeho objev sněžného člověka. Cimrman se s ním osobně setkal a popisuje tohoto tvora jako samotářského plachého savce, vyznačujícího se vzpřímenou chůzí po dvou, a to zadních končetinách. Jen při pozorování ryb v trhlinách mezi kramy se opírá o pravou končetinu přední, přičemž levá přední je opřena v bok. Ve srovnání se sněžným mužem, spatřeným před lety v Himalájích, uvádí Cimrman některé zvláštnosti. Tak arktický druh má na levém boku výraznou lysinu od častého opírání levé ruky při rybolovu. Také vlasová pokrývka vykazuje odlišnosti. Zatímco u himalajského typu trčí vlasy od slechů vzhůru, takzvaný punk, polární odrůdě splývají vlasy dolů přes uši a uprostřed lebky jsou rozděleny pěšinkou. Vysvětlením jsou různé povětrnostní podmínky. Punk je způsoben tím, že himalajský muž trpí větry vanoucími z dola nahoru. Zatímco arktický typ, ten vzdoluje větrům horizontálním. Výrazný je také rozdíl ve velikosti. Himalajští badatelé přisuzují svému sněžnému muži výšku desetiletého chlapce. Cimrman tvrdí, že sněžný člověk má výšku chlapce jedenáctiletého. Popis pohlavního života tohoto tvora soudobé biology doslova šokoval. Všeobecně se hovořilo o sexuální bombě století. Zdrženlivější Sigmund Freud použil mírnější termín sexual handgranát. Cimrman totiž objevil, že arktický sněžný člověk je samosnubný. Což znamená, že k rozmnožování nepotřebuje partnera. Proto je zvlášť důležité přeložit v jeho případě správně anglický termín snowman jako sněžný člověk. A nikoli, jak se u nás žilo, sněžný muž. Jde totiž o muže a ženu zároveň. Nevystačíme tu však s termínem hermafrodit, neboť tato dvoupohlavnost u něho vede mnohem dál. Tak nejlépe je to vidět například na technice rozmnožování.
Cimrman měl to štěstí, že ho mohl skrytě pozorovat právě v době říje a shrnul svá pozorování do výstižného termínu polární samohana. Byl bohužel také svědkem jedné sebevraždy z Vilnosti. Dalším překvapením je, že se sněžný člověk jako biologický pár nejen rozmnožuje, ale i chová. Cimrman zřetelně slyšel, jak tento tvor neustále mluví sám se sebou. Nejde však prý o samomluvu, ale o vyslovený dialog, který někdy přechází až v hádku. Vysokou pištivou fistulí jakoby vyčítá a obvinuje a hlubšími hlasovými tóny pak zaujímá pozici obranou a omluvnou. Cimrman o tom říká. Jeho řeči jsem sice nerozuměl, ale z intonace jako bych přímo slyšel něco v tomto smyslu. Kolik bylo hodin, když jsi přišel domů? Já nevím, bylo ještě světlo. Světlo je pořád, máme polární den. Slavil jsem tvoje narozeniny. Nelži, kdo ví, kde lítáš a mě z toho pak bolej nohy. A právě dualita této řeči, toto spojení první osoby já s osobou druhou ty, vedlo Cimrmana k pojmenování sněžného člověka výstižným slovem já-ty, které později Angličané zkomolili na jety. Na základě těchto poznatků sformuloval pak Cimrman novou teorii o vzniku a funkci jazyka. Příklad sněžného samotáře je pro něho důkazem, že řeč nevznikla jenom z potřeby dorozumět se v kolektivu při koordinaci práce, ale že je základní lidskou potřebou každého jedince. Lapidárně řečeno, člověk se ani tak nepotřebuje dorozumět s jinými, člověk se prostě potřebuje vykecat. Samotářství a plachost sněžného člověka poněkud kontrastuje s tím, jak se chová k lidem. Při spatření polární výpravy se sice drží stranou, ale radostně tleská. Cimrman z toho usoudil, že sněžný člověk nevidí v polárnicích nepřátele, ale užitečné tvory, kteří mu přinesou žrádlo a zmrznou. Tolik tedy o Cimrmanově polární expedici. Cimrmanovou cestou za polární kruh souvisí i jedna z jeho drobnějších dramatických prací. O ní teď pohovoří profesor Pavel Vondruška. Významným objevem uplynulé sezóny byl nález Cimrmanovy hry Přetržené dítě. Text této hry, a to je velice důležitá okolnost, nebyl psán Cimrmanovou rukou. Kritickou revizí hry byl pověřen zde přítomný docent Weigl, kandidát věd. Přetržené dítě jsme loni jednou sehráli pro novináře, ale nutno bohužel konstatovat, že jsme příliš velkým úspěchem. No my si tady interně můžeme říci, že to vlastně bylo fiasko. Dodnes nám chodí dopisy od diváků, kteří charakterizují hru jako málo veselou, zmatenou a morbidní. A pisatelé, kteří si, jak říkáme, neberou servítky, ji dokonce označují za abstraktní. No, je pravdou, že tato hra nebyla dobře přijata ani v tisku, ani v tlači. Mladá fronta například píše: nic proti snaze označovat choulostivá místa lidského těla eufemicky, ale Cimrmanův termín zadní brada se ve slovníku naší mládeže asi sotva ujme. Bratislavská Smena píše: nemáme nič proti tomu označovat chůlostivě města lidského těla eufemicky. Rátáme ale, že Cimrmanov termín zadná brada se v slovníku našej mládeže asi těžko ujme. Divadelní časopis Scéna uzavírá svou recenzi škodolibou otázkou, zda onen debil v divadle
o němž se v přetrženém dítěti tolikrát mluví, je na jevišti nebo v hledišti. Já jsem hledal příčiny tohoto nezdaru a dospěl jsem k závěru, že vinu na tomto neúspěchu nenese Zimmermann, ale kolega Weigl odpustí kolega Weigl. Zimmermann totiž diktoval svou hru sousedu Padevětovi, když u něj po návratu z Arktidy ležel se silným zánětem horních cest dýchacích. Nepříliš vzdělaný výminkář zapisoval slova tak mechanicky, jak je slyšel, a neuvědomoval si, že rýma může smysl některých slov úplně změnit. Například M se v důsledku neprůchodné nosní dutiny promění v B. Takže máma vyjde z nacitlého člověka jako bába. Nebo žádá-li nachlazený člověk letenku na Maltu, může se mu klidně stát, že přistane na Baltu. Což ho jistě nepotěší. Tak jsme se zasmáli a teď zase k vážné práci. Myslím si, že věc je zcela jasná. Hra, ve které Zimmermann vzpomíná na své dětství prožité v otcově krejčovské dílně, se pochopitelně nejmenuje Přetržené dítě, ale Přetržené nítě. Nikdo v ní také nepouští nikoho zadní bradou, ale zadní branou. Kritikům dáme rovněž za pravdu, že krejčí může těžko volat bol bol a přitom poskakovat a tleskat. Jak se tento výjev promění, víme-li, že ho v tu chvíli netrápil bol, nýbrž mol. Sami teď už poznáte, že herečka Jelinková neoznačila manžela za debila, když o něm prohlásila: debil v divadle a já bděla prebiéru. Nikdo z vás jistě také nebude krejčovského mistra podezřívat, že se chce sám propustit ze své živnosti, neboť si správně přeložíte větu: dám si padáka. Kolega Weigl se také nemusel vyptávat ve vídeňských cukrárnách po místních nadávkách, když chtěl zjistit, proč rozlobená žena volá na své zlobivé děti: deserte, deserte. Samozřejmě, že se tady nejedná o žádný zákusek. A celá tragičnost Hrůzyplné noci, v níž podle kolegy Weigla dojde k zavraždění dítěte, se rázem promění v obyčejnou starostlivost rodičů o synkovu hygienu. Tak totiž musíme chápat dialog. Už leží, ubil si ho, ubil. Pokud jde o zoufalou hmotnou situaci v rodině, krejčovské dítě nemělo zase takový hlad, že by muselo okusovat dehet. Ostatně kolega Weigl, jak vidím, to dodnes dělá sám. No, závěrem ještě poznámku. Z jednoho místa textu vysvítá, že v Padevětově domku došlo k jisté smutné příhodě. Věta "potřebuji nutně vybočit" svědčí o tom, že Padevět zřejmě nepochopil, oč ho Zimmermann žádá, a místo toho, aby mu pomohl z lůžka, větu pouze zapsal. Tak já myslím, že by to stačilo. Děkuji profesoru Vondruškovi. Má k tomu docent Weigl nějakou připomínku? Nemá. Vyvodil jste z toho pro svou další práci patřičné závěry? Tak já jsem to celé pozorně vyslechl a vyvodil jsem z toho ten závěr, že bude-li ještě někdy příležitost a já budu požádán o nějakou další rekonstrukci, že se vám na to vyseru.
je to nejvhodnější reakce na kritiku. Ale i tak děkuji docentu Weiglovi za jeho závazek. K řečnickému pultu teď prosím doktora Bořivoje Pence. Kolega Hraběta se ve svém referátě zmínil, že popudem k Cimrmanově arktické cestě byla objednávka živého obrazu pro restauraci pod Vyšehradem. Už sám fakt, že se známý pražský restauratér obrátil se zakázkou právě na Cimrmana, je výmluvný. Jára Cimrman skutečně patřil k uznávaným mistrům tohoto dnes už zapomenutého žánru. V současné době dožívá toto umění už jen ve formě výjevů na alegorických vozech. Ovšem, to nejsou pravé živé obrazy, neboť se pohybují. Jednak se natřásají vlivem nerovnosti dlažby a jednak dochází i k dílčím pohybům uvnitř zobrazovaného výjevu. Rolník brousí kosu, kapitalista třese měšcem, Pinochet chrastí řetězem. Pravý živý obraz se liší od obrazu na plátně jen tím, že jako materiálu je tu použito živých lidí a reálných předmětů. Živé obrazy tvořily v Cimrmanově době neodmyslitelnou součást probuzeného národního života. Nesměly chybět na žádném plese či sokolských šibřinkách. Jejich obliba tkvěla nepochybně v tom, že se tu mohli umělecky uplatnit i lidé bez jakéhokoliv talentu. Měli většinou masový ráz, aby se jich mohlo zúčastnit co nejvíce účinkujících. Někdy byl počet účinkujících tak velký, že už nezbyl nikdo, kdo by se na živý obraz díval. Tak tomu bylo například v pražské malostranské besedě roku 1904 při výjevu Sokolové vyprovázejí Jana Ámose do vyhnanství. Nebýt policejní patroly, která vstoupila do sálu přilákána podezřelým tichem, nebylo by nikoho, kdo by o tomto díle mohl podat svědectví. Z Cimrmanových velkých živých pláten nutno jmenovat jeho historický triptych Bitva u Lipan, Bitva na Bílé hoře a Sedláci u Chlumce. Uváděný pod souhrným názvem Naše slavné prohry. Nekonvenčně a dalo by se říci až odvážně, pojal živý obraz Blaničtí rytíři. Stvárnil v něm ideu, že má-li být dřímající svatováclavské vojsko národu v budoucnu co platné, musí nutně přezbrojit. My se však nejprve zaměříme na Cimrmanovy komorní živé obrazy. Byly komponovány pro předvádění v domácnostech jako náplň dlouhých zimních večerů. Musíme si uvědomit, jak se tehdy žilo. Lidé přišli z práce domů, něco pojedli a pak celý večer seděli a koukali se do zdi. Televize tehdy ještě nebyla. Cimrmanovi domácí živé obrazy byly jejím předvojem. Cimrman jich vymyslel nepřeberné množství, někdy pro dvě, většinou však pro jednu osobu. Vaše babičky si možná ještě vzpomenou na taková oblíbená dílka, jako například Jirásek se dívá do minulosti, Libuše se dívá do budoucnosti, Koniáš se dívá do díry. Početnějším rodinám byl určen Hus před koncilem Kostnickým, početnějším rodinám Skrbem Hus po koncilu Kostnickým. Protrpělivý lid lesních samot, poněkud zdlouhavý Lomikare do roka a do dne. Byly mezi nimi dokonce i seriály, například dvoudílný Palacký. První díl se jmenoval Byli jsme před Rakouskem a druhý budeme i po něm. Tolik jsme vám tedy chtěli říci úvodem,
než uvidíte hru dobytí severního pólu. My vám teď několik těchto komorních výjevů předvedeme. Já prosím pány kolegy, aby připravili scénu. Děkuji. Nejprve si však řekneme, jak se na takový živý obraz dívat. Když se objeví, nechte ho na sebe plně působit. Jakmile pochopíte jeho smysl, zatleskejte. To je důležitá okolnost. To totiž bude pro nás signálem, že můžeme živý obraz ukončit. Čili nedojde-li k potlesku, hrozí tady nebezpečí, že se ten obraz, jak my říkáme, zasekne. Hasneme prosím světlo. Světlo prosím. Ano. Jan Žižka těsně předtím, než mu vystřelili levé oko. Prosím světlo. Doktor Miroslav Tyrš vynalézá stoj rozkročný s rukama v týlu. Prosím světlo. Vynálezci Ruchadla, bratranci Veverkovi. Přátelé, teď si předvedeme takzvané obrazy podvojné. Jde o dva po sobě jdoucí obrazy, přičemž druhý vznikne z prvního nepatrnou změnou. Často jen změnou názvu. Prosím světlo. Přemysl Oráč očekává příchod Libuši na poselstva. Počkáme na potlesk, jinak obraz nevidí. Světlo, prosím. Vidíte malá změna a už je to jiný obraz. Čechie vyorává naše stará práva. Prosím, světlo. Karel Havlíček Borovský hledí smrti vstříc. Světlo, prosím. Doktor Konrád Röntgen při práci. Děkuji. Já prosím plné světlo. Přátelé, na závěr této přehlídky Cimrmanových živých obrazů se pokusíme o inscenaci jednoho z jeho velkých výjevů. Ale to už není moje práce, já prosím specialistu na masové scény, doktora Svěráka. Děkuji vám za pozornost. Já bych se s vaší pomocí pokusil o inscenaci opravdu náročného živého obrazu, který Cimrman zkomponoval pro vzájemně pojišťovací banku Slávii a který nazval Škodu nezjistí, kdo se pojistí. Úředníci této pojišťovny ji předváděli každou sudou hodinu ve dvoraně ústavu jako náborovou akci. Já tady mám Cimrmanovo schéma, podle něhož by se nám to mělo podařit. Tak, uprostřed obrazu, jak vidím, stojí pojišťovací agent. V pozadí vpravo je trojice nepojištěnců. A vlevo se postaví pojištěný rolník. A víc už nás v souboru není, čili teď bych se obrátil na vás. Potřeboval bych tři muže a jednu ženu. Stáří nerozhoduje. Muži se posadí na lavičku. Prosím vás tu lavičku. Kdybyste byli tak laskavi a tři muži se přihlásili, třeba vy, co stojíte, že byste chvilku seděli. Můžu vás poprosit, pojďte. Vy taky, že vás jistě bolí nohy, pojďte. A ještě tam, můžete?
V podstatě se na Aličku skutečně nejde o žádné hraní, jde o kompoziční vyvážení obrazu. A teď ještě nějakou dámu, nebo to, co vás, váš partner už sedí. Budete na chvilku Michalovou ženou. Ano, tady se postav vedle rolníka budete. Jste na chvíli jeho manželkou. Víme tomu, že tam máte nějaké náčiní polní. Tak, a teď si ten obraz propracujeme. Představitelé nepojištěnců, tito tři stojící, se charakterově odlišují. Ten první, ten už je pevně rozhodnut, že se dá pojistit a hlásí se o příslušné formuláře. No. Druhý nepojištěnec je zatím na vahách. Zda má uzavřít pojistku plnou nebo částečnou. Čili nějak vyjádříme to váhání. Ano, ano, ano. A třetí, ten se také chce pojistit, ale pro jistotu se dívá, jestli na to má. Kdybyste se tvářil spíš jako, že ano. A teď tito pánové na lavičce. Ten první, to je zatrzelý odpůrce pojišťovací myšlenky. On sice vyhořel, a jelikož nebyl pojištěn, nedostal nic od pojišťovny, ale ani toho nepoučilo, pojistit se prostě nedá. Je to z celého obrazu nejzápornější, prostě nesympatická postava. Možná, že bude lepší, když to vyměníte tady. To zdát jako je lepší typ. Ten prostřední pán, ten je vysloveně smutný. On sice byl pojištěn, ale když vyhořel, ukázalo se, že byl pojištěn proti krupobytí. Čili ramena svěšená, smutek. A tento pán, ten byl také pojištěn, také vyhořel, ale jelikož včas neplatil pojistné zpátky, pojišťovna mu nedala nic. Takže vy byste to vyjádřili, takže dáte ruku k temeni, jakože si drbete hlavu, že vás to mrzí. Ano, ale bez pohybu, ano? Tak. Všechny pózy nasadíme až na poky. Ano, teď máte ještě odpočinek. Teď tato část obrazu. Pojišťovací agent ukazuje váhající nepojištěnců i zdrceným pojištěncům tuto šťastně pojištěnou rodinu. Ona sice vyhořela do gruntu, ale jelikož byla řádně pojištěna a platila splátky, teď je po požáru šťastná jako nikdy. Slečně, jestli bychom mohli dát čátek, aby dostala takový venkovštější charakter. Michal bude tak laskav a udělá vás maminkou. Takřka hotov, chybí nám jen jeho ústřední postava a tou je banka, tou je Slávie, symbol banky Slávie. Je tady pro ní připraven tento piedestál, čili bude tvořit centrum celého výjevu. Čili potřeboval bych ještě dobrovolnici z publika, která by nám tu banku Slávie představovala. Nic na tom skutečně není. Máme tady takový drobný detail, že musí být nahá. Tak pozor, nahá úplně ne. Dáme jí přes prsy šerpu v národních barvách. Kdyby to mohlo být i hezké. Nic, opravdu na tom nic není, je tady teplo. Bude jenom stát a v ruce bude držet barák. Stavení, prosím, toto stavení bude takhle držet v ruce jako symbol, že takový dům dostane od pojišťovny ta rodina. Nikdo? Tak ještě než si to rozmyslíte, my jsme nedávno dostali zajímavý dopis z Pardubic, totiž před dvěma lety jsme už tenhle živý obraz předváděli a na základě účinkování v něm se
dva nynější manželé seznámili, dostali jsme od nich psaní, píšou nám, že tenkrát manžel sehnal lístek až do poslední řady v našem divadle a viděl prvně v životě svou budoucí ženu a hned jako banku slávy. Teď už jsou, jak říkám, dva roky spolu a často na to vzpomínají. Paní nám píše, že manžel často lituje, že tenkrát nesehnal lístek někam do přední řady. Rozmyslela si to některá dívka. Vy? Ne, já myslím, že se rozepínáte už. No tak to asi dopadne tak jako většinou. Svlékněte doktora Pence. Pojďte, pane doktore, ponožky si nechte, netože na tom nezáleží. Prosím, a tady, ne, aby nám obraz zmizel. Netleskat ještě. Teď prosím, a tady živého obrazu, aby zaujali ty smluvené pózy, ano? Dobře. Víc štěstí bych prosil o páru manželského. My na sebe necháme Cimrmanův živý obraz až do přestávky tiše působit. Jenom bych vás chtěl upozornit na jednu jeho zvláštnost. Všimněte si postavy váhajícího nepojištěnce. Tato postava je to. Ta má tu zvláštnost, že ať sedíte v kterémkoliv místě sálu, vždycky se na vás dívá. Možná, že takové obrazy znáte ze zámků, třeba na Hluboké mají takový portrét. Jestli se chcete přesvědčit, tak teď se přesvědčí nejdřív levá polovina sálu. A teď pravá polovina sálu. Je to úžasné, vidíte. Tak šťastnou cestu a děkujeme za všechno. Naschledanou, blahorodí. Že? Na severní točnu. Tak pěšky u nás lyže. Cože? Náčelník? Náčelník ten? Sabáky nemáme. My místo psů máme tohohle. On silák, on je jako 10 sabák. Prosím, z Prahy. Esteraj. Ale my také Slované, Češi. Cože? Jídlo? Jídlo máme. Tři husy, špek, chleba, všechno. Prodat? Ne. Nemůžeme. Nám treba. Musíme daleko. Tak děkujeme za všechno. Nazdar! Nazdar! Tak přátelé, tohle to možná byli poslední lidé, které jsme viděli. Máme všechno? Všechno, lyže, saně, zbraň, hudební nástroj, rezervní prádlo. Míč. Já zapomněl ve vlaku míč. Cože? Nafukovací míč. Toto pěkně začíná. Mě to mrzí, náčelníku, ale snad se bez něj obejdeme. Ale černý míč, hlavně, že máme co jíst. Ten míč, když si na mě vzpomenete, nám bude secakramensky chybět. Víte, jak dlouho trvá polární noc? 100 dní. Ano, 100 dní. Šera, mrazu a samoty. Vy si myslíte, že ta trudomyslnost je sranda, co? Co pak jsme 100krát nečetli, co to s lidma dělá? Ze 630 polárních výprav zahynulo 8 hladem, 6 mrazem, 4 vysílením a 17 trudomyslností. 17! Promiň, náčelníku, ale to je 35, jedna výprava chybí. Jak to? 8 hladem, 6, 4, 17, 630. 35. Pravdu má náčelník.
náčelník úmyslně neuvedl, viď Karle, americkou výpravu profesora McDonalda, která zmizela neznámo proč. Chci to vidět bez míče. Náčelníku, nechával jsem si to jako překvapení, ale teď, když víme, že jsme bez míče, řeknu to hned. Zatímco jste ve vlaku spali, složil jsem píseň Do nepohody. A myslím tedy, že se povedla. A taky jsem si připravil jeden komický převlek. Ale to už nebudu prozrazovat, poněvadž to by se pak nesmáli. Čili já myslím, že naše výprava se trudomyslnosti nemusí bát. Chci to vidět. Amundsen, chlap socele, a plakal jako malej kluk. No, už tady kvůli blbýmu míči stojíme dost dlouho. Výpravo, pozor! Do lyží! Zapřát! Tady nechci náčelníka kritizovat, ale nejdřív měl dát povel zapřát a potom teprve do lyží. Tak bych to viděl já. Určím sever. Směr sever. Bohužel. Jednotlivě, pravotočivě, 180 stupňů vzad. Raz a dva. Tedy nechci vypadat jako kverulant, ale já bych ze všeho nejdřív určil sever. Polární výpravo. Směr sever, za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde. Náčelníku, faktická poznámka, mohu? No, rychle. Nevadí, že tam je pešuník a koleje. Výmoník, lyže sejmout. Možná, že vám bude připadat, že stále kritizuju. Já vím. Polární výpravo, za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde. Lékárník Vojtěch Šofr. Zde. Pomocný učitel Václav Poustka. Zde. Potah Varel Frištenský. Zde. Směr. Severní ledový pol. Hajdy. Zde. Jako učiteli připadl mi přirozeně úkol vést deník naší polární výpravy. Přečtu vám prvních 37 stran. Kapitola první. Zrod velkého projektu. S nápadem dobít severní pól přišel minulé úterý magistr Šofr. Když jej na schůzce naší jednoty podolských otužilců přednesl, byli všichni návrhem nadšeni. Ale nikdo se nechtěl výpravy zúčastnit. Většinou z rodinných důvodů. Nakonec se přece jen tři odvážlivci našli, kteří se k magistrovi připojili. Náčelník jednoty Karel Němec, ledař bránického pivovaru Varel Frištenský a já, učitel Václav Poustka. Všichni staří mládenci bez rodinných důvodů. Datum odjezdu bylo stanoveno na 9. prosinec 1908. Dopoledne jsme ještě lehce trénovali ve Vltavské ledové tříšti a ve 13 hodin unášel nás již vlak z druhé koleje nádraží Františka Josefa směrem na sever. Vyprovodil nás vlastně jen Frištenského bratranec Gustav. Tento světový šampion v zápase řecko-římském, který v Německu porazil Šichtla, porazil doma v Kolíně prase a přinesl nám k vlaku bohatou výslužku. Když už hovoříme o Frištenských, nemohu smlčet jednu obavu. Člen naší výpravy Varel Frištenský silou sice nahradí 8 až 10 tažných psů, ale nevím, zda jeho duševní schopnosti stačí na náročný úkol polárníka. Zatím se chová, jako bychom jeli na odpolední výlet do Průhonic. Již od náchoda se neustále ptá, kdy už tam budeme. Kde komu z cestujících slíbil, že mu pošle stočny pohlednici a ze všeho nejvíce těší, jak se v oblasti věčného sněhu skoulujeme.
Často, když ho poslouchám, říkám si, že jsme přece jen měli vzít psy. Na cestě z nejsevernějšího sibirského nádraží k pobřeží ledového oceánu se nestalo nic mimořádného, a tak vám přečtu pouze názvy kapitol. Kapitola 5. Slavnostní překročení 70. rovnoběžky. Kapitola 6. Frištenskému omrzly obě nohy. Kapitola 7. Vrátíme se. Kapitola 8. Simulant dostal na pamětnou. Kapitola 9. Vlci. Kapitola 10. Ztratili jsme kompas. Kapitola 11. Bloudíme v mlze. Kapitola 12. Prohlídka Petrohradské ermitáže. Kapitola 13. Další překročení 70. rovnoběžky. Kapitola 14. Frištenský simuluje zánět slepého střeva. Kapitola 15. Zdařilá operace. Kapitola 16. Frištenský simuluje pooperační slabost. Kapitola 17. Táhni a srůstej. Kapitola 18. Konečně moře. Poslyš, náčelníku, a víš to jistě? To je dokázaný. Kolik je hodin? Za 10 minut 2:30. To jsou věci, které... Tady čtu, že na všech školách v Rakousku má být zavedena lázeň. To si teda nedovedu představit, to tam budou mít ve třídách sprchy nebo vany. Tedy řeknu vám, je to pohodlné to driftování, ale vleče se to. Nějaký inspektor Hruška to tady píše. Zas neměl co dělat, dědek. No tak, možné to je, hygiena je důležitá i na školách. Ne, tak ne, já už na to nevidím. Kázeň! Já točit jako lázeň. To jo, kázeň to jo. Ale to ani nemusel psát, to každý ví. Hejte, já tomu stejně nevěřím. Kdyby jsme jeli, tak by to muselo drncat. Nebo by se to aspoň pohupovalo. Nebo vzduch bychom cítili, že rozrážíme. A krajina by ubíhala dozadu, to mi nevykládejte. Ten Varel je jak 7letý dítě. Václave, prosím tě, ty jako pomocný učitel mu to snad budeš umět vysvětlit. Karle, já myslím, že tady na severu bychom se nemuseli pořád oslovovat plnými tituly. Stačí, když mi budeš říkat učitel. Dobře, bratře učiteli, tak to Varlovi vysvětli. Varle! Podívej se, celý tenhle ledový krunýř se vlivem mořského proudu pohybuje na sever. Odborně se tomu říká drift. To jsme si nevymysleli, to je popsáno v literatuře, čili nic nedrncá, nic neubíhá dozadu, všecko, co tady vidíš, náčelník, já, lékárník, všechno driftuje na sever, no. A já? Ty taky driftuješ. Takže podle tebe já tady stojím. Nic nedělám a driftuju. Správně. V životě se nic takového nedělá a nikdo mě k tomu nedonutí. Václave, jak dlouho ještě budeme driftovat? Takových 10 až 11 dní. No, to vám teda nezávidím. Pravda, vleče se to. Kamarádi, já vám nevím, co to se mnou je, ale já bych to nejraději otočil a driftoval zpátky. K nám, domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny, do prdele, to je mi smutné. A je to tady. Trudomyslnost. Vidíš, Vojtěchu, kdybyste měli míč, pinkli bychom si a hned by byla nálada.
Nic se neděje, náčelníku. Teď zaspívám tu píseň, kterou jsem právě pro tyhle případy složil ve vlaku. Dobře, poslouchejte, ať si potom můžete zaspívat se mnou. Tak. Polární noc má zvláštní moc, každého přepadne smutek. Němec i Brit, křesťan i Žid, každý by nejradši utek. Ba i ti šikovní Japonci se silami jsou na konci. Jen jeden z národů neskoná, hrůzy severu slavně překoná. Tam, kde hy, kde hynuli vlci, tam, kde hy, kde hynuli vlci, tam, kde hy, kde hynuli soby, Čech se přizpůsobil, Čech se přizpůsobil. Tak to je celé. Teď se ji naučíme. Opakujte po mně, děti. Opakujte po mně, kamarádi. Polární noc má zvláštní moc. Vašku, dej tam nějakou jinou. Proč? To je na tu trudomyslnost. Dej pokoj, já žádnou trudomyslnost nemám. Hele, zmačky třeba tu. Chceš píseň severu znát? Chceš se mnou tiše naslouchat? To je pěkná. A nebo tu, ta je taky pěkná. Když táhne bílý losos peřej. To jsou moje dvě nejmilejší. Prosím, kdo nechce, nemusí, ale my ostatní si ji skutí zaspíváme. Tak ta slova. Polární noc, polární noc má zvláštní moc. Má zvláštní moc. Každého přepadne smutek. Teď je Němec i Brit, čili anglosasové. Němec i Brit. Člověče, Vašku. Ale ne. Člověče, Vašku. Vašku, mě nic nebylo a po té tvý písničce se mi dělá na nic. Mně taky. Mně je tak těžko. A jaké já mám chmurné představy. Mně se vám například pořád honí hlavou, že jdu jako každou středu k magistru Boučkovi na šachy. Přijdu tam, zazvoním, otevře mi jeho bytna a já povídám, je pan magistr Bouček doma? A ona povídá, není. Tak já říkám, že se zatím projdu po parku, jo, snad se do té doby vrátí. Asi za půl hodiny znovu přijdu, znovu zvoním, otevře mi ta bytna a já povídám, je pan magistr Bouček ještě na procházce? A ona povídá, jo. Tak řekněte, je tohle to normální? Je to normální? Víš, že k němu chodím každou středu na šachy, jo? A nechá mě jít pěšky z Podolí až na Smíchov. V dešti, to jsem vám zapomněl říct. Kdyby aspoň zkaz nechal, nebo... Někde se zakecal, no. Bouček není doma. Ha, představit, co mám já. Václave, nech to. Ty představit, co mám já, ty bych vám přál. 9krát za sebou. Jsem byl zvolen náčelníkem jednoty. A teď po novém roce jako vždycky valná hromada, já jsem přítomen, navržen a nezvolen. Ani jeden z vás, jak tu sedíte, jste pro mě nezvedli ruku. Ale Karle, to máš asi chmurné představy, poněvadž 10. valná hromada ještě nebyla. No. To vám nezapomenu. Koukali jste se do země, abyste se mi nemuseli podívat do očí. A já vás přitom dovedl až za polární kruh. To mám za všechno. Výpravo, balíme, jde se domů. No, tak nejdřív to vypadalo, náčelníku, že mluvíš cesty, ale tohle si řekl dobře, co tady, ne? Domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny. Tak toho, Vojtěchu. Už jsme to slyšeli. Bývalá polární výpravo, za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde, lékárník Vojtěch Šofr zde, potah Barel Chryštenský zde, pomocný učitel Václav Poustka? Chybí. Kam šel? No, tak vzal si své věci a odešel na sever. Blázen. Chce dobít točnu v takovémhle počasí. Zima jak v přírně. Chápete to? Ale my, trudomyslní, se nesmíme nechat jedním šílencem zvyklat. Tedy nerad to říkám, jo? Ale jsou chvíle, kdyby se optimisté měli popravovat. Správně.
Hejte, nepočkáme chvilku. Třeba se šel jenom vymočit. Kdo chvíli močil, již močí opodál. Tak tedy směry, hajdy domů. Ty tučná kůň. Prištenský, ty jsi takovej bůr. Co pak nevidíš, že to je komický převlek? Já se s tím týden šiju a on to do mě našije, kreta. No promiň, Václave, ale to já nemohu tušit. Kam jsi to dostal, Václave? Do křídla, čověče. Nezlob se na mě, Václave, ale to bylo o tebe nedomyšlený. Kdyby si se předvík za opici, prosím. Dá se to poznat, že je to legrace. Ale tučňák, mě to taky zmýlilo. A tož pak takovýho primitiva, jako je tady Frištenský. Děkuju ti, náčelníku, že ses mě zastal. Karle, tučňák žije přece pouze na jižním pólu. Tady se vůbec nevyskytuje, když jsme to probírali. To mohla být taková legrace, já mám po náladě. Sláva, Václave! Vítám tě mezi trudomyslné. Jsme zase v plném počtu, můžeme vyrazit. Bývalá polární výpravo za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde. Lékárník Vojtěch Šofr. Zde. Pomocný učitel Václav Poustka. Co to je? Vidíte to? Není to náhodou ona pověstná polární záře? To bude ona. Četl jsem o ní v učitelských novinách. To byla nádhera, přátelé, co? To byla podívaná. A to jsme teprve na 87. stupni, co teprve na pólu. Já nevím, jak vy, ale já osobně jsem plný optimismu. Ty ne, Vojtěchu? No já jsem úplně nový člověk. Zhůru, kamarádi, na pól, vstříc novým zážitku. No tak bylo to hezký, ale že bych to musel vidět dvakrát. Co ty, náčelníku, proč mlčíš? Půjdeme na sever, o tom není sporu. Ale nejdřív musíme zamést před vlastním Prahem. Ale náčelníku, Koště nebylo v seznamu. Lehnili. A proto se ptám, kdo to byl, kdo zanesl do našich řad semeno pochybnosti. Kdo nás to chtěl otočit o 180 stupňů zpět? Kdo to volal domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny? Promiň, náčelníku, promiň. Mimochodem, kdo to tady mluvil o popravách optimistů? To mi jen tak ujelo, Karlo. No jo, tady se říkali věci. Tady se taky volalo hajdy domů. Ano, správně. Kdo způsobil, že sám náčelník vydával tak zvrácené rozkazy? Náčelníku, já tady s Varlem potahnu za trest sáně. A dva dny nedostaneš jíst. Rád. Polární výpravo, za mnou, jednotlivě, početá, příště prakorečníků, za hraníky, levotočivě. Poslední týden nás pronásleduje smůla. Lékárník uklouzl a hnul si s plotínkou. Náčelníkovi se spustila rýma, mně se ozval žlučník a Frištenský ztratil obojek. Zpočátku se nám dařilo zahánět trampoty mou písní do nepohody, ale teď jakoby už ztrácela na účinnosti. Kdykoliv si cestou začnu notovat, některý z kamarádů mi nastaví nohu. Málem bych zapomněl na další nepříjemnou okolnost, která nám také strpčuje cestu. Nemáme již vůbec nic k jídlu. Na 87. stupni 54. minutě severní šířky svolal náčelník důležitou poradu. Pánové, hrozí nám smrt hlady. Přemýšlel jsem o tom celou noc a nevidím jiné východisko. Navrhuju sníst psy.
Počkej, Karle. Říkáš psi? Ale teď mi přeci žádné psi. Aha, už rozumím. Jaký psi? No, tak je to smutné, když člověk musí stáhnout ruku na svého věrného přítele. Ale asi opravdu nebude jiné východisko. A bylo by možná dobré nesníst je všechny najednou. Jíst jen po částech, aby zbytek spřežení byl schopen tahu. Co to tady blábolíte? Vy snad máte vidiny nebo co? Kde vidíte, jaký psi? S tím nesouhlasím. Když utratit, tak najednou. A hned, dřív než zhubnou. Už je to tak. Zešíleli. Pánové, vzpamatujte se. My žádný psi nemáme. Vzpomeňte si, vy jste původně chtěli vzít psi. A já jsem vám to rozmluvil. Ještě jsem říkal, vzpomeňte si, vemte radši silnýho chlapa, jako jsem já. Ty se ani utáhne a ještě zastane jinou práci. Může například naštípat dřímí, jsem říkal. A taky vzpomeňte si, jak jsem krásně rozštípal naše liže. To bylo bohužel poslední dřevo, který jsme měli, takže teď už jsem vám dobrý leda k tomu tahu. Ale táhnu pořád dobře, pořád jsem ještě silnej. No právě. Já bych to neodkládal. Jo, kdyby jsme ty psi měli, tak bych rozuměl tomu, že by se dali sníst. Já už psa jet. To není špatný maso. Ale když máte místo psi u mě... Náčelníku, co jsi to navrhoval? Sníst psi. I když je nemáme... I když je nemáme. Vy všichni, jak jste tady tomu rozumíte? Já tomu rozumím. Já teda ne. No, je to možná lepší, Varle. Podívej, tady pan lékárník ti dá nějaké prášky, usneš. Ne, počkej. O spaní se teď nebudeme bavit, já spím dobře. Ale mě teď něco napadlo. Je to taková hloupost. Možná, že se vás to dotkne, ale ono to vypadá... Může to říct? Vypovídej se, Frištenský. No, když vy říkáte, že jako sníte psi a žádný psi tady nejsou, jestli tím nemyslíte, neurazíte se. Ono to totiž vypadá, jako kdybyste chtěli sníst mě. Že jo? No jo. Nezlobíte si, že jsem to řekl? To ví, že ne. Kdo by se na tebe zlobil v takové chvíli? No, já myslím, náčelníku, že by bylo vhodné aspoň několika slovy poděkovat, zhodnotit a tak. Milý kamaráde, drahý bratře, vážení pozůstalí. Jménem celé naší české polární expedice ti chci poděkovat za tvou obětavost, za tvou odvahu a za vytrvalost, s jakou si to dotáh až sem. Byl jsi nám, Frišťo, dobrým kamarádem. Všichni, kdo jsme tě znali, když si vzpomenu, jak jsi spravil chudobinci pumpu. A už nemůžu, vente to někdo za mnou. Tak já bych snad řekl už jen tolik. Byl jsi nám nejen dobrým kamarádem, ale i dobrým manželem. Otcem, strýcem a tchánem. Nikdy na tebe nezapomeneme. Zůstaneš dlouho v nás. Tedy alespoň po nějaký čas. Kamarádi, já nevím, ale já myslím, že na tyhle řeči je ještě čas. Podívejte, ještě na tom polu nejsme, nechte to, až tam bude. Zatím jsem byl dobrý, ale ještě se můžu zkazit. Toho se neboj, Varle. Tady na drstém severu se nic neskazí. Ale stejně, jaký my Češi jsme, co? Doma to se pereme, hádáme, zkrátka, nežereme se, co? A tady... Poslyš, Frištenský, kde je ta sekera? Ty jsi s ní naposledy štípal. Tady.
Půjč mi, chlapče. Tak na tohle já se nemůžu dívat. Já taky ne. Já taky ne. Vás jsem viděl štípat dřív jenom jednou a úplně mi to stačilo. Ty ne, Frištenský, ty tady musíš zůstat. Bez tebe by se to neobešlo. No, tak ukaž tě. Já je roštípu sám. A když se na to nemůžete koukat, zůstaňte tady, já s nima půjdu kousek dál. Budete dobrý saně. Až to bude z kopce, možná, že budeme litovat. Ještě, že je to taková čistá, bezelstná duše. Je to dobrá. No, od kosti. Řeknu vám, já kdybych neměl takový hlad. On je proti nám pořád ještě frajer. A on možná bude i libovej. Tuhle jsem ho pozoroval, když táhl saně. On je skutečně dobře vyvinutý. Jo, třeba ty jeho hyždě. No, no. Já vám to teda, kamarádi, řeknu. Tuhle večer, když jsem ho vypřál ze sání, tak jsem si ho poplácal. Pánové, jak tady mluvil o tom češství, víte, neměli bychom zapomínat na ideály humanismu. Já, když jsem držel před chvílí v ruce tu sekeru, tak jsem se vám zastyděl. To je pravda. Víte co? Pojďte ho nechat zmrznout. No, to je taky pravda. Jiná by to dlouho netrvalo, náčelníku. Ale náčelníka máš tady, co se koukáš na mě? Promiň, já už hlady šilhám. No a máme pusaní. Tak teď ale opravdu nevím, čemu vám budu dobrý. Ale zahřál jsi se při tom štípání, veď, Frištenský? Jo, to jo. Frištenský, rozvaž si šálu. No vidíš, to bych mohl. A sundej si rukavice, to ti udělá moc dobře. Myslíš? No, v obě. Jejda. A klidně si rozepni kabát. No hele, abych to nepřehnal. On zas takový hic není. No a jak se cítíš, Frištenský? No řeknu vám, už mi kapánek zalízá za nechty. Poslyš, Frišťo, nemáš děravé boty, zuj se. Já se ti na to kouknu. Protože kdyby tam byl... No jo, Tírka, podívejte se. Hele, tady je taky. No, tak to si je už radši ani neber. Než děravé boty, to je lepší být bos. A víte, že jo? Ono to skoro až pálí. Poslyš, Frištenský, nepůjčil bys mě na chvilku kalhoty? Kalhoty? Hele, ale opravdu jenom na chvilku. Protože já mám ty spodky už dost řídký. No, jak je ti teď, kamaráde? No, řeknu vám, kamarádi, docela frišno. No, až budu vyprávět u nás doma, jak jsem stál kousek od severní točny jen tak nalehko, ještě, že mě hřeje to peří. Slyšíte ho? Už blouzní. Má husí kůži a zdá se mu, že mu vyrážejí i brka. Možná, že ten pocit drůbeže mu to všechno usnadní. Ty, Frištenský, ještě mě vnímáš? Ale jo, já všechno slyším. To peří, jak jsi říkal, to cítíš po celém těle i na nohách? Ale ne, jenom tadyhle, na boku. Co to máš? Podívejte. Ty máš husu. Housera. Jak to, že jsi nic neřek? My tady umíráme hlady, malem stáhnem ruku na svého nejlepšího kamaráda a ty máš krysu, huso! Husu, krysu! Styď se, Frištenský! Zač bych se měl stydět, týden vám to melduju! V pondělí povídá tady lékárník, že mu kručí v břiše. Já na to, že mám housera. A ty, náčelníku, si sám řekl, to nevadí, zatni zuby a táhni, no! Který zase učíte, jo, že bět hřebiky. Já povídám, mám housera. Zase jste mě odbili. Ve středu to už jste všichni kňučili hlady, já na to pořád mám ještě toho housera. No a co řekl náčelník, vzpomeň si.
Ještě slovo mačkoro si řek a zapíšem tě do deníku. Si řek. Oblíkni se, hňupé, a rozdělej oheň. Mačkoro, mačkoro, mám vlka například a nestěžuju se. Včera došlo k tragické události. Ztratil jsem červenou tušku. Takže od této chvíle už nemohu potrhávat názvy kapitol červeně. Jak se blížíme k pólu, sužuje nás stále větší a větší mráz. Dnes ráno klesl teploměr tak hluboko, že jsme nemohli najít rtuť. Teprve po 15-minutovém usilovném zahřívání trubice dechem vylezla na minus 50 stupňů Celsia. Takový mráz je pro našince přímo vražedný. Proto jsme dalším dýcháním vyhnali teplotu na 42 stupně, což už se dalo vydržet. Není divu, že za takové situace se člověk alespoň v myšlenkách uchyluje do tepla a pohody. Náčelník vzpomněl proslulého vedra 88. roku, kdy se v jeho rodné Třeboni vypařily 3 rybníky. Lékárník zase vyprávěl, co se mu nezřídka stávalo v létě mezi 2. a 4. hodinou odpolední. V tu dobu se mu prý do výkladní skříně opíralo slunce tak, že se lékárník v lékárně doslova potil. Já sám jsem dal k lepšímu, jak u mne byl jednou ve třídě na hospitaci školní inspektor Horký. Varel Frištenský se rozhodl, že nám také podobnou příhodu poví. Ale nemohl si na žádnou vzpomenout. Následujícího dne klesla teplota tak hluboko, že se nám vyhnat rtuť z baňky do trubice už vůbec nepodařilo. Dobrý. Na Frištenský. Dobrý, kamna jsou taky muzgrávky. Trvá poměrně dlouho, než se rozhicujou, ale potom zase o to díl hřejou. Chytej. Tomáš. Nechceme na těch kostech aspoň kousek masa. Nebo americká kamna, náčelníku, jestli znáš. Americká kamna. Na těch je krásné to, že to teplo člověk nevnímá jenom pokožkou, ale i očima. Rozumíte, jak ten oheň skrz tu slídu nádherně svítí. On by, pánové, stačil i bubínek. No. My jsme vám takhle jednou hráli s magistrem Boučkem šachy a já jsem ten bubínek roztopil úplně do ruda. A magistr Bouček povídá, Vojtěchu, mně se zdá, že jsou ty kamna nějaký malý. A já mu povídám, jsou to taky nejmenší kamna, který jsou k mání. On povídá, člověče, mně se ale zdá, že jsou ty kamna pořád menší a menší. Tak já se na ten bubínek podívám, jo? A on se vám těma rozhavenýma nožičkama, jo? Propálil do podlahy. No, to je nádhera teda. To je krása. Já až přijdu domů, já si dám do pokoje 4 kamna. Ty, co jsme říkali, a ještě tam fouknu piliňáky. Tedy Václave, nerad bych síčkoval, ale aby ti to utáhl komín. Dám postavit do každého rohu jeden komín. Na komínek se nesmí šetřit. Pánové, vidíte to? Člověk se vyčurá, ale to hned zmrzne. Buď rád, že ses utrh. Hejte, až zase půjdete na nějaký ten pol, tak se mnou už nepočítejte. Já jsem tím zájezdem vysloveně zklamaný. Co tady je? Mráz, mlha, vánice, sníh, rampouchy, no. Tady je zrovna jeden veliký jako prase. Počkej, Frištenský, nekopej do toho. Víš, do čeho to kopeš, člověče? Pánové, nerad bych se mýlil, ale myslím, že stojíme
tváří v tvář. Ne, takhle ho otočím. Stojíme tváří v tvář americké výpravě profesora McDonalda. To je sám pan profesor? Ano, loni vyrazil z Grónska na pol a od té doby o něm není zpráva. Byl to velký polární. Cože je tak malej? Mrazem. Pánové, posaďte se. Četl jsem o něm nedávno v učitelských novinách. Profesor McDonald zdědil obrovské jmění a rozhodl se, že je celé věnuje na oltář vědy. Na odborářském sjezdu amerických milionářů. Ve Washingtonu, D.C., profesor McDonald řekl krásnou myšlenku. Řekl, ovšem nevím, pane profesore, jestli vás budu citovat úplně přesně. Řekl, věda má bohatým brát a chudým dávat. Nebo bohatým dávat a chudým brát. Prostě něco v tomhle smyslu to bylo. Jako 15letý se ponořil do studia biologie, aby se po 10 letech vynořil jako autor světoznámé knihy Člověk a mráz. Uskutečnil bezpočet pokusů na vlastním těle, aby zjistil, jaké podchlazení lidský organismus snese. Koukám, že tady to trochu přeťáv. Pro nás Čechy není bez zajímavosti, že profesor McDonald se nějakou dobu chladil i na našem zámku Lednice. Do státu si sebou přivezl svého oblíbeného sluhu Jiřího Berana. Ten potom dosáhl v jeho službách hodnosti poručíka biologie. A teď mě napadá, přátelé, výprava profesora McDonalda byla dvoučlenná. Čili poručík Beran by tu někde měl být. Ten se nemohl jen tak... Pánové, vstaňte! No jo! Poručík Beran! Ten je taky pěkně přešlej mrazem. Pánové, mám návrh. Statečná výprava profesora McDonalda by si zasloužila, aby dobyla točny alespoň posmrtně. Pravda, bude to pro nás velké břemeno, vždyť jsme sami na pokraji sil, ale podstupme tuto oběť. Pojďte, svážeme je k sobě, ať se Frištenskému lépe nesou. Abych teď potřeboval s vámi uzavřít takovou dohodu. Teď bude poslední obraz hry a po něm následuje nebezpečí, že budete předčasně tleskat. Čili dohodneme se tak, aby k tomu potlesku předčasnému nedošlo. Tam to strašně svádí, že ta hra prostě vrcholí a už byste rádi zatleskali. Ale my bychom potřebovali, abyste zatleskali až na úplný konec, až se objeví na scéně živý obraz, protože jinak by nebyl na té desce slyšet komentář, který půjde z pásku. Neboli dohodněme se tak, že netleskejte, vydržte to. Dokud já v tom živém obraze vám takhle nemávnu. Dnes byl vydán zákaz hovorů o kamnech, teplých krajích, peřinách, spále a podobně. Náčelník správně usoudil, že nás takové představy oslabují a pro následující dny vydal seznam témat povolených k rozhovorům. Téma na pondělí. Význam mrazu v boji proti infekčním chorobám. Úterý, zimní krása okenních skel. Středa, zážitky z bruslení. Čtvrtek, medvědi. Vyzvedněte přednosti ledního. Pátek, holomrazy. Sobota, mráz, nejlepší děda. Jak vidno, je skutečně o čem hovořit. Zajímavé je, že v našem kolektivu, jindy tak hovorném, vládne od vydání témat většinou ticho. Jen onehdy, když náčelník usnul, slezli jsme se s Frištenským a Šofrem pod jednu deku a vyprávěli si o požáru Národního divadla.
ještě kousek. Tady, Vojtěchu, podívej. Polárka je přímo v nadhlavníku. Kamarádi, teď stojím přesně v místě, kde zemská osa protíná povrch naší planety. Čili severní pól je dobyt. Ukáž, pust mě taky, pust mě. Dobyt. Ukáž. Dobyt. No nic moc. Náčelníku na pól. Přátelé, kamarádi, bratři, po měsících útrap a strádání nadešla konečně ona vytoužená chvíle, kdy na tomto nejsevernějším bodě naší země koule stanul Čech. Je to sice poněkud skaleno tím, že jsem Němec, ale jen jménem. Hlavou, srdcem a těmato nohama jsem Čech. A rukama taky, Karle, rukama. Jsme to my, praští otužilci, kteří jsme stanuli na vysněném místě všech otužilců světa. Karle, zkraj to, je tu zima. Není pro muže hambou, když zde, v místě věčného mrazu, uroní kroupu. Nech tedy do rachotu našich slzí zazní naše sokolské nazdar. Zdar! Kamarádi, a teď vás musím upozornit na jednu zeměpisnou zajímavost. Těším se na to už od náchoda. Tak, postavím-li se k náčelníkovi a půjdu od něho kterýmkoliv směrem, půjdu vždycky na jich. Ne. Dávej bacha. Dávej pozor. Jdu na jich. Ano. Takhle. Jdu zase na jich. A tady je to neuvěřitelné. Na jich. To je skutečně neuvěřitelné. A to ještě nic není. Frišlenský, postav se zády k náčelníkovi. A teď oba vykročte vpřed. Vidíš, Vojtěchu, oba jdou na jich. Tedy to jsou věci. A to nejlepší jsem si nechal na konec. Vojto, udělej mi na pólu značku. Dobře se dívejte. Jdu na sever, normálně jdu na sever. A už jdu na jich. Na sever. A na jich. Počkej, to není možné tohle. To není možné. Když se vy nevěříš, můžeš si to vyzkoušet. To jsem tedy sám zvědav. No jo. No jo. Kamarádi, stálo to za to. Na pokraji smrti hladem, na pokraji smrti mrazem, na pokraji smrti vysílením, ale stálo to za to. Já to možná nerozumím, ale za sebe bych řekl, že tu nic tak extrémního nevidím. Když to srovnám s tím výletem na Kokořín. Prosím tě, to se vůbec nedá srovnávat. Jak to? Byly tam skály pískovcový, v občerstvení. Co je tady? Prd. Mlč, prosím tě, mlč, buď tak hodný, jo. Tohle to je zážitek na celý život. Jistě. Já si to musím ještě jednou zkusit. Lidně, to se nevochodí. Tak, na sever a na jih. A zpátky taky, viď? Na sever a na jih. No to je nádhera. Kamaráde, tohle nikde jinde na světě nezažiješ. Tak pozor, Vojtěchu, tohle bys mohl zažít ještě na jižním pólu. Jenže obráceně. Hlavou dolů. Tedy tohle až budu vyprávět magistru Boučkovi, jo? Už ho slyším, jak říká, Vojtěchu, ty tvoje bulíky, už je mám zase na nose. Pánové, já mám hlad. Prosím tě, jak můžeš takovéhle chvíli myslet na jídlo? Já osobně jsem tak plný dojmů, ty ne, Vojtěchu. Já jsem také plný dojmů. A něco malého by se do mě vešlo. Železná zásoba je nedotknutelná. Správně. A kromě toho jsme ji včera snědli. Počkej, náčelníku, železnou zásobu jsme nemohli sníst, tu máme na cestu zpátky. No, to jsem vám právě chtěl říct, abyste si na to dali pozor.
kdybyste plánovali nějakou takovouhle podobnou cestu, aby se vám nestalo jako nám teďko, že já jsem ty zásoby na cestu sem přesně propočítal a pořád jsem si říkal, až to sečteš, nesmíš zapomenout to znásobit dvěma. No, v tom fofru, jak jsme balili, vy jste na mě pořád mluvili, jsem na to zapomněl. Takže, vypočtený to bylo správně, falíruje v tom akorát to násobení. Tak to jen tak pro příště. My si na to příště dáme pozor. Ale teď, Karle, abych tomu úplně rozuměl, neznamená to, že bychom snad neměli už vůbec nic k jídlu, to ne, viď? No teď to říkám, krát dvě to mělo bejt. Ty to nechápeš, nebo co? To jsou otázky. Víte co? Sníme berana. Cože, ty máš berana? Skopový, to je naše spása. Ty se vždycky s něčím vytasíš. Kde ho máš? Tady na zámě. Tak ty myslíš poručíka berana, našeho krajana? No taky bychom mohli sníst profesora, ale ten mi přijde takový drobnější. To jsme to teda dopracovali. To už jsme na tom tak špatně, že budeme jíst ostatky. Helejte, nejsme žádný slečinky. Byly tady tendence sníst vlastního kamaráda. Kterýho? Toho neznáš. Kterýho většina z nás znala a který byl živej. Beran je zmrzlej na kost a nikdo z nás ho nezná. A možná, že měl v osobním životě i některé drobné charakterové vady. Tak co, ještě máme ty hole, že bych pod ním zatopil? Zatop, Frištenský. Tu neláme, na tý ho budeme rožni. Tak mi ho sundejte, já rozdělám oheň, trošičku ho obděláme, aby změk, a pak ho naporcuju. Upozorňuji vás, že já osobně ho budu jíst jen s krajním odporem. Je to kraja. Maminka mi vždycky říkávala, neošklíbej se nad žádným jídlem. Jez doma, co máš, a v cizině, co ti dají. Už krásně rozmrzá. Mně pomáhá to jeho jméno. Pročený beran, to nezní tak špatně. Další by bylo, kdyby se jmenoval třeba Kratochvíl. Já bych sněl ty Kratochvíle. Je, to já nesnáším, moc se na mě dívá. Hejte, nebylo by tady ještě nějaký dřevo na přiložení? Kytara, ta bude dobře hořet. Ne, kytara ne, kytara ne, co až nám bude zase úzko. Václavek, když je hlad, musí umění stranou. A posled si na ní zahraj, pak s ní přiložíme. Ještě nikdy jsem nezatápěl hudebním nástrojem. Jednou s tím začít musíš. Polární noc má zvláštní moc, každého přepadne smutek. Němec i Brit, křesťan i Žid, každý by nejradši utek. A i ti šikovní Japonci se silami jsou na konci. Jen jeden z národů neskoná, v růzi severu slavně překoná. Tam, kde hynuli vlci, kde hynuli sobi, Čech se přizpůsobil. Hello, boys! Good evening, everybody. My name is George Beran. Magister Schoffer. I'm very glad to see you. My name is Václav Poustka. I am a teacher. I am underground teacher. Václav Poustka, it is a Czech name, isn't it? Promiňte, já jsem začátečník, takže teď už nevím, co říkáte. Češi, snad nejste Češi. Ano, my jsme česká polární výprava. Já jsem Němec. Německý Čech, wonderful. Já americký Čech. Kluci, nazdar. Vy četli a rozmrazili?
Ne, my mi rozmrazili, ale nečetli. Vy nečetli a přesto rozmrazili? Ho, bystrý národ. V tom případě já přeložím do češtiny. Drazí lidé budoucích generací, dvě těla, která jste našli, patří badatelům v oboru zimní spánek. Zahřejte-li naše tělesné boxy na teplotu 37 stupňů Celsius, my obnovíme naše tělesné pochody a vydáme ze sebe svědectví o přešlých staletích. Děkujeme vám. Mimochodem, kde je profesor? Profesor před chvílí tady byl. Mr. McDonald, where are you? On furt někde courá. Krištenský kapsoda. Teď jsem ho někam kopnul stranu. Tady je, haló, tady je. Jo, tak on ještě nerozmrazen, půjčte mi ho. Bože, pane profesore, vy jste cvrklý. Já byl taky tak cvrklý. No nebylo tě moc, ale byl si lepší kousek. Proto jsme tě taky vzali prvního. A cítím se dobře po těch staletích. Ale cože mám tak ohořelé boty? A páteř není v pořádku. Mám zcela neohebnou páteř. Pardon, s dovolením. Tohle se mě zakrkne? Proč to? Na ty jsme tě obdělávali. Obdělávali? Chce říct si oživovali. Oh, yes. Profesor předpokládal složité přístroje a Češi tyč. Teď dáme pana profesora na tyč. Ne, v žádném případě. To byla blbost, co jsme prvé udělali. Nejdřív ho naporcuju a pak podělí. Pane poručíku, Krištenský chce říct, že musíme v případě oživování pana profesora postupovat daleko opatrněji než ve vašem případě. Teď my jsme vás skoro připálili. Zapomeňte, že jinýho už nemáme. Pane poručíku, tady Krištenského neberte vážně. Je to primitiv. On domorodec, on není Čech? Já jsem Čech, ale primitiv. Primitiv Čech? Tak Češi mají kolonie. A který se píše rok? Tak píšeme již 9. rok nového století. 2009 nebo 2109? Nepak, 1909. Vy ze mě děláte šoufek. Žitní zamrzli 1908. Ano, četl jsem o vás v učitelských novinách. Loni jste vyrazili a pak jste zmizeli beze stopy. A vy mě rozmrazili za jediný rok? Za to já vám neděkuju za tohle. Vy mě otrávili. Jeden rok zimní spánek jako nějaké zvíře. Vy se mě nelíbíte za tohle. Tak hele, Beran. Jestli chceš zase zmrznout, tak to tady není problém. Co pak to jde? To je složitá procedura, kterou umí jenom profesor. Ale opováš se ho rozmrazit, primitiv? Ten by vám dal jeden rok u ledu. Na to on celý život pracoval. Proto on otrhoval od huby miliony dolarů. On mi vždycky říkal, George, až nás jednou rozmrznou, až my oba budeme zase teplí, jako jsme vždycky byli. My uvidíme jiný svět. Tvoje vlastně bude úpět pod Rakouskem a ty vrátíš domů. No tak pravda, pod Rakouskem ještě trochu úpíme, ale dá se to vydržet. Bratře Berane, tady jde o holej život. Jdi s náma na jich, nebo ne? Upozorňuji, že odsud se jiným směrem ani jít nedá. No co mi zbývá, když by mě takhle zvourali? Ale profesor, ať zůstane tady, ten a dočka aspoň stole. Bratře Berane, to není rozumná myšlenka. Tady na polu by neměl klid. Sem teď míří jedna výprava za druhou. Amundsen, Nansen, Peary. Tady bude hrozně rušno. Každou chvíli by ho tu někdo ohříval. No jo, to se radši ohřejeme cestou sami. Hyď, křížalo! Vítězná polární výpravo. Na můj povel. Vzdálenost jednoho směrníka. Šikmo za krajníky. Usilovným slavnostním pochodem směr jich
za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde, lékárník Vojtěch Šofr zde, pomocný učitel Václav Poustka zde, krajan bratr poručík Jiří Beran zde, potah nosič primitiv Barel Frištenský plus profesor McDonald všichni zde, hajdy domů, do staré vlasti, do Prahy, do Podolí, do lékárny. Česká polární expedice opustila dne 5. dubna 1909 severní ledový pól. Teprve den na to dorazil v Točně Američan Robert Irving Díky. Stateční Čechové se však ke svému prvenství nepřihlásili. Věděli totiž, že by sláva připadla nenáviděnému Rakousku. Teprve po převratě v roce 1918 jediný žijící účastník výpravy, Barel Frištenský, odhalil lékařskému koncilu v Kosmolosích u Mladé Boleslavy Kavry. Jeho slova byla zaprotokolována a vynesla mu prodloužení pobytu v ústavu o dalších 10 let.